Takže já už jsem to vymyslela. Jdu na náplavku. Nebo na hezký počasí, takže jedu na kole. Koupím si tam tu krásnou kytku, dám si ji do košíčku, přijedu domů, chci dát do vázy, ale ta váza je malá, nemám tady žádný vázy. No. Takže bych ji dala do té holinky od Hunteru, co mám ty nový. No, to je právě hezky. Blbost přece ne, bude si lejt vodu do boty nový, jak se úplně zničíš. No, to jo, no. No, to taky nezdá teda. No, jak by se to vymyslelo, nebo jako, jaký vlastně to zadání? No. No, máme prostě natočit videa a ta kampaň vystihuje, že můžeš použít módu na všechny příležitosti. Použiješ tu věc, každodenní věc, kterou nosíš prostě a máš ráda. Mm. Jaký nápady? Ty jo, a co třeba? Jsem zvědavá. No. To jsem čekala. Víš, tady nic nevymyslela. Teď stojím, mám, zase stojím teda, mám bílej vršek. Budu jíst třeba.